Na nepořádek za mnou na lince nekoukejte, ale já jsem vařila, je sobota popolední a já vám chci ukázat, jak jsem si loni třeba já zpříjemňovala ten předvánoční čas tím, že jsem různě vymýšlela takový vůně z koření, i když tady mám jenký svíčky, který taky, jako třeba kategorie jídlo a koření, taky dokážou hodně provonět by. Tady třeba jednu mám takovou oblíbenou, mám tady asi 5, ale třeba tady to vám ukážu. To si teda fakt šetřím. No škoda, že to nemůžete cítit, teď jsem chtěla říct, jestli to cítíte, mě to nedošlo. Jo, takže tady ta Red Apple Red. Je to prostě červený jablečný věnec. Vůně prostě z kořice. No už jenom to víčko, když jsem otevřela. Takže no, z kořice, perníkový koření, tak něco takového. Samozřejmě jenký nejsou jediný na světě, takže já vám ukážu, co jsem já třeba dělala. Takže budeme potřebovat opět surum dal. Když vyhodíte slupku, taky hodím do vody, hodím tam skořici, hřebíček, a chtěla jsem říct hřebínek, a slupku od mandarinky. Co jsem dělala já? Voloupala jsem si mandarinku. A budete se asi smát. Nevím, jak mě to prostě napadlo, no, tak jsem tenkrát jela nějakou vůni. A tady je poslední kousek. Takže to zapnem. Tak, který to je tenhle ten. No. Doufám, že nevyhoříme. Teda nevyhoříme takhle, nesmím si přivolávat. Na chvilku počkáme. Takže to je jeden způsob. A nebo to dáme do vody. Dám tam honem ten kastrůlek. Slupku od banánu. Hřebíček. Vlastně to vánoční koření. Ještě perníkový koření. To vlastně tam může být. Z kořice. Já teda manžela nemám, takže mě to může být jedno, ale kdyby manžel říkal, lásko, co to děláš dobrého, tak vaříte prostě koření, slupku od banánů a slupku od mandarinky. Ale já nic takového řešit nemusím. Nemusím nikomu nic vysvětlovat, to je úplně nejlepší, takže tady je mandarinka, si pak zbytek klidně s ním, tady klidně vymačkám takhle strašně neslušně mandarinkovou šťávu a uvidíte za chvilku, jako nelekněte se, bude černá voda, ale uvidíte, nebo vlastně neuvidíte, ho uvidíte, ale neucítíte, škoda, pak tu vůni, jo? Takže třeba takhle a dlouho to vydrží v tom bytě. Tak, ponesto se zbytek s ním a ještě jsem vám chtěla říct, akorát jsem teď dopsala u jednoho videa komentář paní nebo slečně Márii. A tohle to jsou naše palačinky. Vidíte, jak jsou úplně jako jemňonký. Není to tak vidět. Palačinka prostě zase z vody a z mouky. Já si jenom umyju ruce. Přišla jsem na to úplně náhodou, protože mě jednou došlo rostlinný nějak sojový mlíko a já jsem si říkala, že se mi nechce prostě do krámu, říkám, tak zkusím tam dát vodu. Vyskla jsem to, věděla jsem, že z toho nějaká placka bude, ale myslela jsem, že to bude třeba tvrdý nebo tak. No a ono to bylo fakt takhle, jak jste to teď viděli, tak to bylo. Já teda vím, že třeba v té pšeniční hladké mouce je lepek, ale my zase tolik ty pšeniční mouky nejíme a říkala jsem si, že když nemáme žádný problémy, prostě, nebo nejsme na ten lepek alergický a tak, takže prostě jednou za čas si to takhle dáme. Takže já se vám za chvilku ozvu. Zatím tu vodu vidíte, malinko barví, ale ta vůně teda, takže i takhle se dá provnit byt. Tohle je celá tady ta moje kaplanovská nejenký vůně, vánoční vůně. Něna mi říká, mami, nejsou to náhodou odpadky? Ano, jsou to odpadky, ani nevím, jestli to mám udělat jako fotku, ale prostě udělám to jako fotku. Když jsem to tady, jak jsem na to přišla? Říká mě, no já už jsem to takhle vařila minulej rok. Takže tady to, šťáva z mandarinky, samozřejmě úplně co bude taky dobrý, nastrouhaná kůra. A jak jsem vám ukazovala na tu plotínku, tak bych tam normálně dala pomerančovou šlupku, mandarinkovou, citron bych tam nechala, řetkvíček, pane, hřebíček uškvařit, ne řetkvíček,
uškvařit tam hřebíček a to, takže to byla jedna možnost. No a druhá se tady vaří, já vám to hned ukážu. Daleko od foťáku. Jo, a vůně, helejte, je to něco mezi perníkem, peče se perník, citron, peče se trochu štrůdlu, ta mandarinka tam, no normálně jako, teď by mohl někdo zazvonit a přijít sem a říct, co to pečeš. Takže nezapomeňte, samozřejmě nedávejte tam kary, jo, koukněte se, co máte všechno za koření, když není hřebíček, tak i ta skořice stačí, nebo perníkový koření, jo. Takže takhle, šťávu z mandarinky vymačkat, tak takovej prostě tip, no tak blížej se Vánoce, tak jsem říkala, že to prostě natočím. Vánoce, Vánoce, přicházejí. Jo, a ta vůně není drahá. Skořice mletá, tuhle tu značku znáte. Máme skořice klidně i za 20 korun. Tohle to je z Kauflandu, skořice mletá za, tyjo, myslím, nebo tyjo, pardon, 4 koruny, 3 koruny, to samý z týhletý značky, hřebíček a tak. Jako můžete si udělat radost. Tady mám třeba od Janky, mám francouzskou vanilku, tady ta je docela jako do Vánoc. Apple spice taková, jakoby štrůdlíčková. Tady je taková medová. Tady přímo, tak to se hodí. Christmas cookie, takže jako vánoční nějaká sušenka. Ale prostě, já si je šetřím. Ale já jsem prostě pro tuhle tu přírodní vůni. Teď jsem se zasmála, jedna paní mi psala, že jsem taková prdla, jako v dobrém slova smyslu, ale já prostě nikdy nevím, jak budu mluvit, no to je těžký se mnou. Já nevím, já třeba si myslím, že to video nedopadne dobře, tak to jako nenatáčím a pak se člověk nějak před tou kamerou jako rozmluví, je to takový zajímavý, někdy jako říkám, to nebudu, nebo to. Každopádně já se na svoje videa nemůžu dívat, jo. Já, jako já, když se vidím, to je hrozný prostě, no, takže i včera taky, já se v tom videu, jak jsem pekla tu buchtu z vody, hned to bude nino. Tak já jsem se tam prostě nazvala blbcem, že jsem blbě, že jsem to nenatočila, já jsem nevěděla, že se to povede takhle. Ale já jsem prostě nazvu blbcem a jsem se pak tomu musela smát, takže já to prostě nějak neřeším. Kdo prostě, komu se to líbí, no tak já nevím, no tak. A ještě Nínuška chtěla něco říct. A já jsem chtěla říct, že jak máma nevěděla o ty zlobí výživě ještě, tak to, tak máma vždycky voloupala v okurku tu šlupku a potom se dala do vody a potom když ta voda voloupala a jenom chvíličku tam jenom to nechala v té vodě a potom ta voda byla taková jako ta, jak se jmenuje, okurková taková byla. Jinuška, jak jim chtěla říct, že prostě my zužitkováváme i slupky, no, takže jsem tam třeba nechala, teď už třeba šlupku od manga já jim, ale dřív jsem ji tam taky nechala vylouhovat a ta voda byla potom mangová, byla taková dobře ovocná, sladká, to samý s okurkou a nebo prostě s citronovou kůrou, když jsem ji hodně teda omyla a takže my ty slupky využíváme stejně jako tady, to už jste viděli, to jsou taky využitý slupky. Samozřejmě ještě, jak jsem říkala, dávejte tam prostě vánoční jako vůně, že jo, ne, že tam dáte, to je asi každému jasný, ne, že tam dáte majoránku, kmín, sladkou papriku nebo uzenou papriku. No, co se týče těch slupek, takže takhle to dopadlo. Nevylejvejte to do záchodu, nechte si to třeba ještě na večer a k tomu hezky svíčku. A ne jakože ke kastrolu svíčku, ale k té vůni, kterou budete cítit. A fakt to tady voní, jak když je to tak intenzivní, ta skořice s hřebíčkem. A voní to prostě úplně suprově, no. Takže tak. Takže to bylo tolik na další předvánoční nějakou motivaci, nebo tak. Že ještě, že jsem vám ukazovala ty jenký svíčky, prosím vás, neberte, že to není žádný vychloubání, nic, je to prostě levnější alternativa zpříjemnit si a provonit si prostě byt, jo, že tyhle ty svíčky si můžete nechat nebo si jakoby šetřit na nějaký příležitosti, ale mělo to mít ten účel, že prostě se to dá i takhle obyčejně, levně za pár desítek korun, za 20 korun, 30, prostě takhle provonět. Tak se mějte a ahoj!